Je, ta rvaná byla, určitě ano. Aha, tady je to vymlácené celé. Víš, a to je to, co mě třeba docela nemrzí, víš? Že oni ti, co to tady doproskumává, tak to tady ničí. No pomalu, jo, na tu podlahu. Dobrá? Dobrá. Asi i vy radši ne. Ne, tam radši ne, bo... To, tam bych to asi moc neriskoval, vzhledem tady k té vatě. Pomaličku. A ti když tak je s tím. Ta střecha nevypadá už moc dobře, no. Ta už bude hodně špatně na tom. Tam se mi dá nějak nahoru? Jako myslíš do patra? Ne. Ne. To asi ne. Podle mě to tady byla konečná a potom zase z té druhé strany. Ale jako to ta dispozice je úplně šílená. No je to kruto přísná, jako fakt. Babočka. Nicméně jako pořád nerozumím tomu, proč to někdo takhle ničí. No. Že jsme tak okem nahlednou, že? Že co? Tak okem to rukou, že tak se nadvedlím. Tam je. Že co? Uděláme pár foteček. Asi, ty tady bylo asi schodiště? Jo, bylo, odkud to zhodilo ale... Ale tady bylo ještě kusy někdo. Bylo, no. Je pryč. Škoda. Škoda, to mohlo být pěkný. Ale... Myslím, že fakt dobrý ty šaty. Jo, hodně dobrý. Co? Hodně dobrý. Obrovská dispozice. Neskutečná dispozice všeho. Neuvěřitelná. Neskutečné. Druhé strany vlastně. To je ten krb. Šáry, jsi v pohodě? Jo. Ten krb je neskutečný. Počkáme na Šárku, jo? Hej. V pohodě? Počkáme, víš, až přijdeš.